Tak, dobrý večer. Já bych vás tady rád přivítal na Žižkovském panelu, což je obnovený diskuzní formát pro veřejnost, který řeší místní témata se širším přesahem. Dnes máme téma lidé na okraji, což je téma, které je častým předmětem stížností a diskuzí místních obyvatel. A my se chceme ptát, jaké jsou možnosti městské části, jaké existují řešení na úrovni městské části či hlavního města, nebo alespoň širšího centra, jaké jsou zahraniční zkušenosti a tak dále. Rád bych představil účastníky panelu. Je zde starosta Prahy 3 Michal Vronský, ředitel městské policie Prahy 3 Dušan Machoň, vedoucí sociálních služeb Naděje v Praze Aleš Strnad a koordinátor plánování sociálních služeb Magistrátu hlavního města Prahy Jan Matěj Bejček. A přítomen je také Vladimír Beran, vedoucí odboru sociálních věcí. A jenom na začátek připomenu pravidla, že kdo bude chtít se přihlásit o slovo, tak se přihlásí. Celý tento žižkovský panel je streamován, takže mohou se i diváci ptát, tedy pokládat dotazy online. Tady máme odkaz na slido.com a ten kód je 2266377. Začneme tím, že každý z těch zúčastněných panelistů nám stručně představí za svoji organizaci, co ta dlouhodobě v této oblasti dělá, co se za poslední roky daří, co se nedaří, naopak kde jsou problémy, překážky a jaký je optimální stav. Potom bude následovat moderovaná diskuze a použijeme i otázky lidí online, případně přítomných zde. Tak a tímto já bych předal slovo starostovi městské části Praha 3 Michalu Vronskému, prosím. Dobré odpoledne, dobrý večer. Já vás tady také vítám a na úvod tedy pokusím se ve stručnosti vlastně ta opatření, která jako městská část realizujeme. Ta opatření vlastně se dají rozdělit co vlastně dvojího druhu v základu. Jednak jsou to ta podpůrná opatření, kterými se snažíme ulehčit vlastně tu situaci osob bez přístřeší, nějakým způsobem usnadnit to jejich nesnadné přebývání. A pak ta druhá skupina těch opatření jsou, řekněme, represivnější, kdy se snažíme naopak mírnit ty negativní dopady, které vlastně výskyt těchto osob na území Prahy 3 přináší. Snažíme se, aby tato opatření vlastně fungovala synergicky a aby vlastně vedly k minimalizaci těch negativních jevů v tom širším významu toho slova. Tak jednak začnu tady u organizaci Naděje. My si vlastně platíme u vás, a za to děkuju za tuto spolupráci, terénní program v rozsahu 16 hodin týdně, 2 dny v týdnu. To znamená, terénní pracovníci Naděje prostě 2 dny v týdnu procházejí různá místa na Praze 3. Ročně mají asi 1200-1300 kontaktů. Pan Strnad určitě o tom bude hovořit. Dále na odboru sociálních věcí máme zaměstnány 2 pracovnice, 2 kurátorky, které se specializují vlastně na odborné a sociální poradenství těmto nebo osobám, které jsou nějakým způsobem bez stabilního bydlení. Ročně mají asi 500 kontaktů, přičemž asi 60 až 70% z těchto 500 osob je bez stabilního bydlení. Dále pak tady na Praze 3 už několikátým rokem provozujeme takzvanou politiku podporovaného bydlení. My vlastně v tom užším smyslu slova pojmem bezdomovec nebo osoba bez přístřeší jsme zvyklí vnímat osoby, které vidíme na ulici, ty osoby zanedbaného vzhledu, zevnějšku, ale musíme si říct, že to je pouze špička ledovce, že ve společnosti žije spousta lidí, kteří přespávají u přátel, u známých, u kamarádů a ti jsou samozřejmě tím rizikem bezdomovectví, pádem, prostě ztrátou bydlení, samozřejmě ohrožení také, takže vlastně tou politikou podporovaného bydlení se snažíme předcházet vzniku bezdomovectví a
vlastně mu předcházet. Tak, dále na území Prahy 3 se realizuje několik takových podpůrných výdejů stravy. Jednak je to u nákladového nádraží, tady v Prokopově ulici, v tom husitském kostele, na Husitské ulici komunitní centrum, Ermosty, tuším, že tady působí 2 potravinové banky. Dále tady jako městská část vlastně pronajímáme prostory pro azylový dům a to komunitní centrum na Husitské ulici. Za další snažíme se o koordinaci a informovanost. To je hrozně důležitá věc. Já se vlastně každý týden scházím tady s panem ředitelem Machoněm, ředitelem městské policie. Řešíme konkrétní problémy, konkrétní lokality a snažíme se vlastně následně komunikovat třeba s odborem sociálních věcí, ti pak následně třeba komunikují s Nadějí. Vlastně snažíme se jako spolupracovat a komunikovat. No, taková obecná věc, ale důležitá, je kultivace veřejného prostoru. My v průběhu několika let jsme tady na Praze 3 jako poměrně dost investovali do proměny několika náměstí. Asi ten nejčerstvější a velmi markantní případ je Stachovského náměstí, které vlastně prošlo velmi jako významnou proměnou. Dříve ten prostor jemu jako poměrně dost dominovali nejrůznější narkomani a jinak problémové osoby. Tyto osoby se tam dneska téměř nevyskytují, nebo v mnohem menší míře. Naopak tam přibyli rekreační sportovci, rodiny s dětmi a to místo jako velmi ožilo. Takže ta kultivace veřejného prostoru je něco, co funguje a vlastně přispívá k tomu, že v tom městě se cítíme bezpečněji a lépe. No a takové poslední opatření, to řeší odbor ochrany životního prostředí, je prořez křovin vždycky v rámci jarní údržby. Po zimě v parku Ohrada se prořezaly některé křoviny, ono pak to zaroste, tam třeba pod těmi porosty pak třeba přespávají osoby, když jde někdo ráno do práce, tak je vylekán, lidé se bojí chodit tím parkem, takže vlastně s přehledněním toho prostoru, prořezem těch dřevin vlastně také se snažíme předcházet tomu, aby ty osoby se zdržovaly v parcích a přespávaly tam. Takže to je za mě to stručné shrnutí a předám slovo panu řediteli. Já děkuji za slovo. Dobré odpoledne všem. Já za městskou policii bych chtěl říct zásadní věci týkající se naší činnosti, našich aktivit, které v souvislosti s touto problematikou bezdomovectví vyvíjíme a které se věnujeme. Je třeba vzít v úvahu to, že řešení bezdomovectví jako takové tak vyžaduje úzkou spolupráci všech zainteresovaných subjektů, ať už je to místní samospráva, neziskové organizace, orgány sociální péče, samozřejmě policie a v neposlední řadě též dotčené osoby, kterých se ta problematika přímo dotýká, a to v tom smyslu, zda jsou ochotní přijmout tu nabízenou pomoc a respektovat a dodržovat společenské normy a pravidla. Jak jsem ji zmínil, městská policie se v rozsahu svých zákonných kompetencí v rámci zabezpečování místních záležitostí veřejného pořádku problematikou bezdomovectví intenzivně zabývá. Naše aktivity jsou zejména v tom smyslu a spočívají v tom, že vykonáváme zvýšenou hlídkovou činnost v lokalitách, kde se osoby bez přístřeší zdržují. Tady, jak pan starosta zmínil, my každý týden spolu diskutujeme a probíráme případné stížnosti, případné změny, které se udějí tady na území městské části, abychom na to mohli adekvátně reagovat. Kontrolujeme místa, kde se tyto osoby zdržují jednak dlouhodobě, to znamená ta, která využívají k
víceméně trvalému pobytu, kde se zdržují trvalé, ať už je to objekt bývalého Českého rozhlasu v Jeseněvě ulici, případně stany v parku Kapslovna, dále na Krejcárku, na nákladovém nádraží a další. Kontrolujeme i místa, kde se osoby bez přístřeší zdržují, zejména v průběhu dne, a to jsou místa jako zastávky městské hromadné dopravy, v blízkosti obchodů s potravinami, v parcích, náměstích a podobně. V současné době je nejvíce z hlediska teda využití toho veřejného prostoru je nejvíce frekventovaným místem park nebo ta travnatá plocha v Křižovatce ulici Jana Želivského Olšanská, kde se pravidelně zdržuje kolem 10 osob, zejména samozřejmě přes den. A naše odhady, co se týče počtu osob, které se zdržují a pohybují na území městské části Prahy 3, tak se pohybují kolem 80 až 110 osob. Co se ve vztahu k opatřením, nebo k činnosti, které dál provádíme, tak je to spolupráce s Centrem sociálních služeb Praha v rámci takzvaných zimních humanitárních opatření, kdy my kontrolujeme ta místa, kde se tato komunita osob združuje a předáváme jim kontakty, případně informujeme o tom, že je možno využívat ubytovací kapacity, které spravuje Centrum sociálních služeb, ať už to je objekt v Michli, v Troji, Hermes, v Malešicích a další. Přítomnost osob ve veřejném prostoru, na veřejném prostranství je nezřídka spojená i s protiprávním jednáním, které tyto osoby páchají, a to především v přestupkové rovině. Tyto osoby nejčastěji páchají přestupky jako znečišťování veřejného prostranství, rušení nočního klidu, způsobování veřejného pohoršení a taktéž požívání alkoholických nápojů v místech, která jsou zakázána obecně závaznou vyhláškou hlavního města Prahy. V případě, že je na místě zjištěno protiprávní jednání, tak to řešíme v souladu se zákonem, to znamená v závislosti na okolnostech, buď domluvou, případně uložením blokové pokuty, anebo oznámením správního orgánu. Z povahy věci samozřejmě asi zřejmé, že ta vymahatelnost těch uložených pokut je poměrně problematická. V případech, kdy osoby jsou pod vlivem alkoholu, že nejsou schopny ovládat své chování a jednání, tak využíváme zákonného oprávnění k tomu, abychom ty osoby umisťovali do protialkoholní záchytné stanice fakultní nemocnice Bulovka. Ale bohužel i toto zařízení má své omezené kapacity a není výjimkou, že stává se, že je plně obsazeno a nepřijímá už další klienty, tak v případech, kdy je ohrožen zdravý život té konkrétní osoby, tak na místo voláme zdravotnickou záchrannou službu a předáváme ty osoby záchranářům. Dále v rámci našich kontrol taktéž dochází k tomu, že v rámci prováděných lustrací jsou v této komunitě odhaleny i osoby celostátně hledané. Jenom pro zajímavost, v letošním roce jsme zjistili takto 3 osoby, které jsme následně předvedli a předali policii k dalšímu opatření. Závěrem mého bloku bych si dovolil ještě zdůraznit skutečnost, že samotná přítomnost osob bez přístřeší na veřejném prostranství není protiprávní.
a ať se to může někomu líbit či nikoli, jestli tam ty osoby jsou, zdržují se dlouhodobě či krátkodobě. V případě, že se žádného protiprávního jednání v ten okamžik, kdy to místo kontrolujeme, tyto osoby nedopouští, ať už v rovině přestupkové, případně trestně právní, tak nemáme žádný právní nástroj k tomu, abychom ty lidi z místa vykázali či nějakým jiným způsobem zakročili. Děkuji za pozornost. Poprosím pana Aleše Strnada. Dobrý den, já jsem Aleš Strnad z organizace Naděje. Já jsem si připravil jenom kratičkou prezentaci, přidám k dispozici 5 minut, to by bylo dostatek času na diskusi. Ta prezentace je spíš jenom takový vhled do toho, co organizace Naděje lidem bez domova tady na území hlavního města Prahy poskytuje a zajišťuje. Některé z těchto činností zajišťujeme přímo tady na území Prahy 3. Takže to, co lidem bez domova na území hlavního města Prahy poskytujeme, tak jsou registrované sociální služby. O terénním programu pan starosta hovořil. Jsme tady 16 hodin ve spolupráci s úřadem městské části Prahy 3. Zároveň potom minimálně dalších 8 hodin v rámci základní krajské sítě, kterou nám financuje Ministerstvo práce a sociálních věcí, potažmo Magistrát hlavního města Prahy. Zajišťujeme nízkoprahová denní centra pro lidi bez domova, noclehárny, azylové domy a podpůrné projekty, jako je zaměstnávání lidí bez domova a zabydlování. V tomto ohledu se nejedná o registrované sociální služby, ale jsou to důležité podpůrné projekty, aby jsme byli schopni s lidmi bez domova pracovat a nezajišťovat pouze v uvozovkách ty registrované sociální služby. Tento systém, který my poskytujeme, tak prostě je systém, který zamrznul někdy v 90. letech. Mě osobně mrzí, že jsme se ještě neposunuli o kus dál, ale nicméně jsem rád, že jsme schopni poskytovat v tomto stupňovitém systému jednotlivý druhy sociálních služeb dle aktuální situace ty konkrétní osoby bez domova. V roce 2023, jenom tak pro přehled, o jaký skupině se bavíme. Teď se nebavíme o území Prahy 3, to budu mít na tom dalším slajdu, ale prostě o území Prahy. Je to důležitý v tom kontextu, že samozřejmě lidi bez domova migrují často z místa na místo, takže hovořit pouze o jednotlivý městský části by nedávalo úplně jako logiku, protože to, co dneska platí na Praze 3 a na Praze 1 nebo na Praze 2, tak může za měsíc nebo za půl roku vypadat trošku jako jinak. Nicméně denně v průměru oslovíme v rámci terénního programu přes 100 klientů. Co se týká nízkoprahových denních center, poskytujeme 3 nízkoprahová denní centra, 2 denní centra pro osoby starší 26 let, jedno specificky v Bolzánově ulici pro mladý lidi bez domova ve věku od 18 do 26 let. Tu cílovou skupinu máme záměrně v rámci této služby takhle rozdělenou a to z důvodu, že mladí lidi bez domova často přicházejí z ústavní výchovy a snažíme se tam dělat trošku specificky to denní centrum jinak než pro osoby staršího věku. Celkem v těchto 3 denních centrech se nám za rok nebo v roce 2023 prostřídalo téměř 1800 klientů. Noclehárny poskytujeme 80 lůžek, v průměru denně je obsazenost na 60 lůžkách, což znamená, že určitá volná kapacita v rámci našich nocleháren je k dispozici. Za mě typ nocleháren mi dává logiku zejména v rámci humanitárních opatření, nikoli v rámci registrované sociální služby. A osobně se domnívám, že je potřeba podporovat celodenní ubytování v režimu 24/7
aby jsme případně byli schopni taky řešit ty stížnosti na veřejný prostor, který noclehárny rozhodně neumožňují, protože tam je příchod v 7:30 večer a ráno v 7 klienti noclehárny musí opustit a potom zůstávají ve veřejném prostoru, případně navštěvují nízkoprahová denní centra. Tréninkové byty, pan starosta o tom hovořil, že Praha 3 je jedna z městských částí, která podporuje tento systém, za to jsem velmi rád. Na území Prahy 3 máme k dispozici 5 tréninkových bytů pro lidi bez domova. Umísťujeme tam klienty, kteří už jsou na té trajektorii trošku dál a opouští naše azylové domy. Bydlení pro mladé, to je specifický projekt v rámci Evropské unie. Máme aktuálně 4 byty, kde máme zabydleno 12 mladých lidí bez domova. Za mě je velmi důležitý, že se nebavíme pouze o sociálních službách, které organizace Naděje v Praze zajišťuje. Máme registrovanou ordinaci praktického lékaře, gynekologie a stomatologie. Ta provázanost v té oblasti sociální a zdravotní by se neměla tak úplně jako rozdělovat, často se tak děje. Zároveň lidem bez domova poskytujeme psychologické poradenství a adiktologické poradenství. Všechny tyto služby jsou umístěny v rámci nízkoprahového denního centra Naděje Bulhara. To, co nám chybí, a chybí to cílové skupině, chybí to Praze jako takový. Myslím si, že se v tomto ohledu měly podniknout patřičné kroky. To jsou zejména služby sociální péče pro chronicky nemocné klienty, pro lidi bez domova s handicapem. O všech službách, o kterých já jsem hovořil, které jsou na území hlavního města Prahy poskytovány, tak se bavíme o službách sociální prevence, kde se už od 90. let předpokládalo, že se bude jednat o služby v rámci krizového ubytování s tím, že bude vytvořena robustní síť, aby klienti tyto služby byli schopni co nejdříve opouštět a jít do standardního bydlení, případně byli schopni využívat další typy služeb. Zapomnělo se tak trošku na to, že cílová skupina lidí bez domova bude stárnout a samozřejmě svým životem na ulici mohou přijít o končetiny, části končetin a nebudou schopni se sami o sebe postarat. Nicméně poskytované služby, které pro lidi bez domova byly realizovány, ať už v režimu azylových domů a podobných služeb, tak vždycky předpokládají, že ta dotyčná osoba musí být schopná se sama o sebe postarat. Na území hlavního města Prahy je pouze jedna jediná péče, služba sociální péče pro celou skupinu lidí bez domova. Je to domov Přístav na území Prahy 10 s kapacitou 50 lůžek, což si myslím, že na celou skupinu lidí bez domova na území hlavního města Prahy je naprosto nedostatečná kapacita. Chybí zde mokré služby, ať už v režimu ambulantních pobytových, což znamená, tyto služby se specificky věnují lidem, kteří jsou závislí na alkoholu nebo na alkoholových drogách a jsou schopní specificky pracovat s lidmi se závislostmi, kde v těchto službách jsou zajištění služby adiktologa, psychologa, psychiatra, běžné služby prevence tuto možnost téměř nemají. Absence zdravotnického personálu ve službách sociální prevence, hrozně obtížný do azylového domu přivést zdravotnický personál, respektive zajistit financování zdravotnického personálu. Z toho důvodu samozřejmě azylové domy se zříkají přijetí klientů, kteří jsou ve zhoršeném zdravotním stavu a tyto klienty často není kam umístit a tyto klienti zůstávají na ulici nebo se točí mezi ulicí, zdravotnickým zařízením, příležitostně sociální službou a zase zpátky ulici. Absence ambulantních psychiatrů, nechci vůbec hovořit o reformě psychiatrické péče, ale samozřejmě mělo se předpokládat, že v rámci reformy psychiatrické péče bude část lidí, kteří nemají zajištěný domácí prostředí, příbuzný a podobně a nebudou schopni se sami o sebe postarat. A když budou opouštět zdravotnické zařízení typu psychiatrická nemocnice a zůstanou na ulici, tak dřív nebo později samozřejmě můžou na sebe strhávat pozornost nejenom veřejnosti, ale budou se dotazovat s žádostí o zajištění služeb pro lidi bez domova
a tyto služby nemají vůbec odborníky z řad psychiatrů. Na Praze 3 vytáhl jsem si jenom pár čísel. Pan ředitel městské policie hovořil o tom, že mají statistiku, že na Praze 3 se zdržuje mezi 80 a 110 lidma bez domova. A já jsem se tady vytáhl číslo 60 až 70 osob, který dlouhodobě se zdržují na Praze 3. Vůbec nemám problém s číslem až 120 lidí, ale tady už se jedná o klienty, který tu lokalitu můžou projít nebo na náměstí vysedávají prostě krátkodobě a přecházejí z městské části na městskou část. V roce 2023 jsme poskytli služby 72 občanům s trvalým bydlištěm v Praze 3, což víceméně koresponduje s množstvím klientů v rámci větších městských částí, které nám vycházejí taky kolem 70 za rok, ale bavíme se o městské části třeba Praha 4, která má daleko víc občanů než Praha 3. Mohl bych se asi jen tak jako domnívat, čím to může být způsobeno, jestli je to strukturou obyvatel na území Prahy 3, ale držíme se každoročně plus minus kolem tadyhle z toho čísla. A za rok 2023 se jednalo o 20 nových klientů, kteří se stali lidmi bez domova a měli trvalý bydliště na území Prahy 3. Návrhy na zlepšení, fakt je to jenom pár bodů, protože těch návrhů na zlepšení by byla celá plejáda. 100% je to propojení zdravotních a sociálních služeb. Je smutný, že prostě Ministerstvo zdravotnictví a Ministerstvo práce a sociálních věcí k sobě hledá obtížně cestu a mezirezort tak úplně jako nefunguje. Zřídit další kapacity na území hlavního města Prahy, nedostatečně jsou zajištěny nízkoprahová denní centra, takže v případě, že občané se stěžují na to, že jim u baráku vysedávají nevábně vypadající lidé, tak je to způsobeno zejména nedostatečnou kapacitou nízkoprahových denních center. Lidé bez domova si často uchylují k tomu, že zejména v letních měsících využívají pro možnost hygieny prostě přírodní zdroje nebo fontány, což si myslím, že je to jako zoufalství. Pobytové služby péče, o kterých jsem hovořil, jsou to specializované pobytové služby pro osoby s duševním onemocněním a osoby se závislostí. Myslím si, že tyto pobytové služby na území hlavního města Prahy pro tuto cílovou skupinu vůbec nejsou zajištěny. A aktuální organizace, které pracují s lidmi bez domova, tyto odborníky k dispozici nemají, případně do pobytových služeb nejsou schopni tyto odborníky z hlediska financování vůbec dostat. Podporovat zabydlování, jednoznačně vznik multidisciplinárních týmů, aby některé věci se daly odehrát přímo v tom přirozeném prostředí lidí, kde přežívají, a ambulantní psychiatři ve službách. Terapeutická péče už by byla taková třešnička, který ani nevěřím, že by mohla vzniknout. Jenom jsem tady pro názornost ukázal, že i nevábný prostředí, kde jsme zřídili nízkoprahový denní centrum pod magistrálou, zvenku možná nebudí moc hezký dojem kontejnerový nebo modulový stavby, ale dá se samozřejmě vevnitř přestavět tak, aby sloužila co nejlépe. Tady fotka bezbariérové sprchy. Když bychom se ptali jednotlivých poskytovatelů, kolik mají v rámci nízkoprahových denních center k dispozici bezbariérových sprch, tak bychom spočítali na prstech jedné ruky, což je poměrně dost jako fatální v případě, že musíte vykoupat člověka, který je bez domova na invalidním vozíku někde na ulici. Jsem velmi rád, že se nám podařilo přivést zdravotnické služby přímo lidem bez domova do našeho nízkoprahového denního centra. Děkuju. Teď poprosím Jana Matěje Pejčka, koordinátora plánování sociálních služeb hlavně města Prahy. Ještě jednou dobrý večer, děkuji za pozvání. Ono toho mnoho zaznělo, já se budu v tom svém příspěvku, v tom svém představení věnovat spíše té pozici
kraje z úrovně nějaké výstavby infrastruktury sociálních služeb. Co vlastně naše organizace, potažmo tedy hlavní město Praha dělá, tak tou mojí náplní práce je primárně vytváření, respektive plánování a vytváření nových kapacit v sociálních službách se zaměřením primárně na specifické oblasti a cílové skupiny lidí, kam tedy osoby bez domova bez zesporu patří. Snažíme se dlouhodobě o vytvoření systému podpory bydlení, ať už je to vznik městské nájemní agentury, ať už je to podpora skrze zabydlování v rámci krajské sítě v bytech hlavního města Prahy nebo v bytech svěřených do správy městských částí. Podpora osob, které jsou v nepříznivé sociální situaci z důvodu zadlužení nebo exekuce a tak dále. Tím hlavním vlastně ústředním tématem, kterým se zabýváme, je primárně rozvoj kapacit, které jsou v sociálních službách nedostatečné a zároveň i snaha o nějaký mezioborový kontakt. Za to bych chtěl vlastně na tomhle místě poděkovat neziskovým organizacím a dalším sociálním službám, které se aktivně zapojují do spolupráce s hlavním městem Prahou, protože bez tohoto dialogu by ta naše práce nebyla realizovatelná. V podstatě, co se nám za ty roky, za poslední roky, řekněme, podařilo, tak je rozvoj kapacit ve službách, i přesto, že stále ten řekněme, objem sociální podpory a pomoci není dostatečný, jak už tady vlastně i zmiňoval kolega Aleš Strnad. Daří se nám nějakým způsobem přistupovat systémově k realizaci zimních humanitárních opatření. V rámci těchto opatření my spolupracujeme právě s neziskovými organizacemi, poskytovateli sociálních služeb, městskými částmi a dalšími aktéry. Podařilo se nám v rámci tohoto roku, respektive loňského roku, pilotovat terénní péči pro osoby bez domova. V tuhletu chvíli počítáme s tím, že by se ta péče mohla rozšiřovat. Mimo zimní humanitární opatření probíhá v azylových domech. Podařilo se nám poměrně efektivně fungovat v rámci grantového řízení, které je určené pro městské části na právě oblast bezdomovectví, kde podporujeme jednak terénní práci, zároveň podporu zaměstnanosti a řada dalších věcí. V tuto chvíli my vytváříme nový strategický dokument, střednědobý plán rozvoje sociálních služeb a i v rámci tvorby tohoto materiálu se nám vlastně daří věcně a konstruktivně diskutovat nejenom s městskými částmi, ale právě s poskytovateli sociálních služeb, kteří mimo jiné i hájí zájem a potřeby svých uživatelů. S čím bych mohl říct, že jsme nespokojeni, tak je to, a to tady také bylo naznačeno, vlastně přílišný rezortismus ve vztahu tedy k to vytváření systému podpory této, a nejenom této vlastně skupině osob. A to zejména na tom zdravotně sociálním pomezí. V podstatě velmi těžce se nám řeší tvorba vlastně míst v pobytových službách právě pro, někdo by mohl říct, problémové skupiny lidí. Jsou to většinou osoby s duální diagnózou, seniori, kteří mají dlouholetou zkušenost s bezdomovectvím, osoby, kteří jsou handicapovaní a jsou bezdomova nebo v nějakém substandardním bydlení nevyhovujícím. Zároveň tím trošku možná házím i si granát do vlastních řad, ale je to i ne vždycky ideální právě spolupráce s městskými částmi, ale spíše na té politické úrovni, bych řekl. Zejména ve vztahu k řešení témat, která nejsou příliš populární, a to se bavíme zejména o nízkoprahových službách pro osoby bez domova nebo pro osoby, kteří jsou závislí na návykových látkách a další, protože na té odborné úrovni vlastně panuje v podstatě shoda na tom, jak by měla vypadat infrastruktura služeb pro tyto lidi. Na té politické úrovni se ta shoda nachází velmi těžce. Tím optimálním stavem, aspoň tak, jak to vnímáme za plánování a rozvoj sociálních služeb,
je existence funkčního systému prostupného bydlení a tak nějaký systém průběžného vyhodnocování efektivity a dopadu sociálních služeb a sociální práce právě ve vztahu k společenské zakázce, kterou je podpora osob na ulici do takové míry alespoň, aby se zabránilo zhoršení jejich situace. Zároveň si myslím, že je také potřeba si přiznat skutečnost, že bezdomovectví je fenomén, který není nějakým způsobem možné potlačit nebo odstranit tím, že se bude odsouvat, jako se to často dělá právě mezi městskými částmi, ale je potřeba si říci, že je to něco, co tady prostě v té společnosti bude, ať už ve větší či menší míře, a naučit se s tím nějak fungovat a k tomu přizpůsobit i právě tvorbu té infrastruktury sociální pomoci. Tady, myslím, můžeme třeba vzít příklad ze zahraničí poměrně od našich sousedů blízkých, jako je třeba Německo, kde v Berlíně vlastně funguje poměrně šikovný systém podpory na komunitní úrovni mimo režim sociálních služeb, kde, jak taky vlastně kolega Aleš zmiňoval, chybí třeba nějaké spektrum třeba hygienických stanic, kde by se lidé, kteří žijí na ulici, kde by se mohli umýt, kde by se mohli převléci a podobně v nějakých důstojných podmínkách a nemuseli hygienu vykonávat někde ve veřejných parcích, u fontán, u rybníků a podobně. A ta hygienická centra například v Berlíně fungují docela dobře a proč ta komunitnost, vlastně na té úrovni to funguje tak, že v té dané městské části nebo v nějaké čtvrti, kde se takové hygienické centrum nachází, tak vlastně i ti lidé, kteří tam dochází, se snaží o to místo nějakým způsobem starat. Taková vlaštovka první, řekl bych, by mohla být příklad městské části Prahy 9, kde funguje na obdobné ideologii, řekněme, možnost takového, řekněme, dočasného ubytování pro osoby bezdomova v rámci projektu už od roku tuším 2014. Tak děkujeme. Já bych možná navázal hned na tu vaši řeč otázku, proč tedy u nás tato komunitní centra nejsou. Co tomu brání? No, asi z mého pohledu bych řekl, že tomu brání ta společenská shoda na tom, že je to, nebo že to může být efektivní a účinné řešení. Že vlastně spíše a to je teďka můj subjektivní názor, to nechci teďka nikomu podsouvat, ale můj dojem je takový, že vlastně nikdo nechce mít ve svém okolí prostě takové místo, kde by se sdružovali lidé bezdomova, nebo lidé, kteří vypadají nevábně, nebo kteří se neví. Tomu asi všichni rozumíme, ale proč to v tom Berlíně jde a že tam to také přece lidé nechcejí ve svém okolí? To je právě ten rozdíl, že to není tak doslova pravda. Nechci říct, že by každý Berlíňan byl nadšený z toho, že cestou do práce pod mostem potká člověka bezdomova, který tam spí bez spacáku, ale zároveň ta mentalita je tam taková, že vlastně se řídí heslem, že my jsme Berlíňané, my všichni, to znamená i ti lidi, kteří jsou prostě v nepříznivé sociální situaci a žijí v tom městě, byť třeba v nepříliš důstojných podmínkách. Tak pak bych se chtěl zeptat tedy ještě na ty počty. Já jsem našel údaje zhruba 3 roky staré a tam bylo uvedeno, že my máme 30 až 60 lidí bezdomova, kteří se pohybují na těch ulicích. Dneska jsme mluvili o 60, 70, 80 až 110. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli ten trend je vzrůstající. Zdálo by se, že ano, podle těch čísel. Jestli k tomu můžu říct, co se týká těch dat z terénního programu, tak se vždycky jedná o kvalifikovaný odhad. Není tady možnost prostě jako říct, že probíhá každoročně sčítání lidí bezdomova na ulicích hlavního města Prahy a že bychom byli schopni z toho vytáhnout skutečně jako validní data, jo. Já proto často ty data, které uvádím za terénní program, tak vždycky říkám, že to je odhad. Ty ostatní data, které se jednají, kde hovořím už o kamenných službách, což znamená od nízkoprahových denních center přes noclahárny, azylové domy až do bytů,
tak tam samozřejmě už poskytujeme adresnou pomoc konkrétní osobě, která nám předloží občanský průkaz nebo jiný doklad totožnosti. A tam já už vím, že jsem schopen prostě odstranit duplicity z toho systému a že se skutečně bavíme o fyzických osobách. Jinak já, když bych si sáhnul do paměti, tak můžu říct, že období nákladového nádraží Žižkov, kde tam byly zaparkované odstavené vagóny a o lokalitu se staral, nevím, jestli SŽDC nebo České dráhy, tak já jako terénní pracovník, možná 15-20 let zpátky, nedokážu říct, tak když jsme tam prováděli terénní práci, tak na jednom místě jsme poskytovali terénní práci více než 50 lidem bez domova. Když bych si vzpomněl na oblast spojovací u dnešního Kauflandu, rozhraní 3 s 9, kde byla prostě zahrádkářská kolonie v podobném období, tak se bavíme o podobném počtu lidí, takže já pouze za 2 místa na Praze 3, 15-20 let zpátky bych hovořil o 100 lidech, kteří trvale na tom místě jako bydleli. A i ta veřejnost na to reagovala trošku jinak. Možná se bavíme o nedostatku sociálních služeb. V té době těch sociálních služeb nebo jednotlivých kritérií možná bylo ještě o trošinku malinko míň, ale neměli bychom se spokojit se současným stavem. Já rovnou vám položím otázku. Vy jste tvrdil v té své prezentaci, že ten systém zamrzl v 90. letech, tak jestli to můžete rozvést, protože zdá se, že nebo alespoň z toho, co nám psali občané, tak oni měli dojem, že z hlediska běžného občana, který se pohybuje na veřejných místech, tak se ta situace zhoršuje. Což je možná psychologicky viděno pouze, ale... Je to tak, že já jsem hovořil o tom, že ten systém zamrzl v 90. letech, kdy tento systém stupňovitý pomoci v režimu housing ready byl prostě realizován s nějakou myšlenkou jako přesahu. A mělo se za to, že tento systém bude postupně doplňován o další odbornosti, spolupráci s dalšími specializacemi, zejména zdravotnictví a další věci, které jsou prostě s tou sociální událostí klienta vždycky jako spojeny. Ať už se budeme bavit o fyzickém nebo duševním zdraví. A zároveň se mělo za to, že když budeme budovat systém, který na sebe takhle jako navazuje, což dává určitou logiku, kdy potřebuji nejprve toho člověka vykoupat, převlíknout, dát mu najíst a řešit s ním prostě základní životní potřeby, dát mu krátkodobý nebo dlouhodobý ubytování, to bez zesporu, tak musíme hledat i tu návaznost, co potom po určitým období, kdy ten klient musí opustit ty sociální služby. A tady jsou pouze 2 možnosti. Jedna možnost je mít dostupné bydlení v režimu standardního bydlení, nikoli komerční ubytovny nebo dlouhodobě klienty držet v sociálních službách, kde vzniká prostě závislost a zároveň zašpuntujeme sociální služby, kam není možno přibírat prostě další klienty, kteří potom zůstávají na ulici, protože už nejsem schopen kam ubytovat, když ta kapacita je naplněná. Tady na Praze 3 se bavíme o tom a já panu starostovi moc děkuju, že samozřejmě naše služby tady na území Prahy 3 prostě podporuje. Ale bavíme se o 20 lůžkách pro muže bez domova v režimu noclehárny a o 50 lůžkách v režimu 24/7 azylový dům pro muže. A vlastně já jsem musel dojít k tomu, že do pořadníku zájemců o službu azylového domu jsem byl ochoten ten pořadník dát pouze pro 30 klientů. V minulosti jsme tam měli 50-60 lidí a víc a ten systém se stal úplně neprůchodný i z hlediska čekatelů, zájemců o umístění na to lůžko. A těch 30 klientů se mi otočí v tom azylovém domě třeba tak po 6 měsících, jo, někdy třeba po roce. Takže my se bavíme o tom, jak asi v jaké rychlosti se klient je schopen dostat do zařízení 24/7. A ta motivace potom těch lidí bez domova, kteří jsou na ulici, rapidně klesá. Že já jsem schopen mu říct, ale mám teď k dispozici noclehárnu, super, to z té mý prezentace bylo jasně patrný, že na 80 lůžek máme průměrnou obsazenost 60, takže 20 mi zůstává k dispozici. Plus minus, samozřejmě je to zprůměrovaný. A on mi řekne, ale mě to nic nedá, já tam přijdu prostě večer
a ráno tu noclahárnu musím opustit a kam půjdu? A vy mě v 6 ráno budete budit a kam já půjdu? No půjdeš do zaměstnání, no a zaměstnání dlouhodobě hledám a nemůžu si ho jako najít. A tam končí naše jako diskuze. Když nabídnou zařízení 24/7, tak samozřejmě ta dotyčná osoba už má pocit určitýho jako zázemí a bezpečí, kde si může sám vypadat, kde se může podívat na televizi, kde si může sám uvařit a hlavně ví, že prostě tam může celodenně jako bydlet. Jo. Takže v tomto ohledu já si myslím, že ten systém jako zamrzl v 90. letech, kdy nám tady chybí přesně ta pomoc. Ať už teda hygienických center, který by se měly doplňovat. Tady kolega z magistrátu hovořil asi o Bahnhof Mission, který prostě v Berlíně fungují na každém větším vlakovém nádraží. To u nás je nepředstavitelné, aby v hlavním nádraží nebo na Masaryčce bylo prostě hygienický centrum jako pro lidi bez doma. A to už je to naše myšlení té společnosti, kam se prostě jako dostáváme. A o těch službách, o kterých já se bavím, tak ty zejména vznikly v 90. letech. Jo. Kdybychom si dneska řekli, že budeme až teda na výjimky, které se postupně jako doplňují. Kdybychom se bavili o té kostře služeb pro lidi bez domova, tak ty prostě vznikaly v 90. letech, kdy ta společnost byla otevřená. Když bychom se dneska bavili o tom, kde vzniknou nízkoprahový denní centra, tak se strhne prostě jako nevole. A já bych to nepřesuzoval pouze politikům, jak tady bylo jako naznačeno. My jsme s některými politiky jako rozjížděli možnost vzniku nízkoprahových denní center na některých městských částech, ale zablokovali to prostě místní obyvatele v režimu nějakých petic, spolků, který zakládali. A samozřejmě musíme si nalít čistého vína. Často do toho vstupují developeři, kteří samozřejmě mají jako zájem zastavovat plochy, které jsou nevyužívané. A samozřejmě přítomnost jakýkoliv sociální služby, o to víc pro lidi bez domova nebo pro osoby závislé na alkoholových drogách, snižuje hodnotu a to vám strhne takovou lavinu, kterou nejste schopný jako poskytovatel sociální služby nebo komunální politik prostě jako překlenout. To jako na rovinu to tak je. Takže takhle jsem to myslel. Jestli přibývají nebo nepřibývají, ale ono to je vždycky jako sinusoida, kdy ten nárůst lidí může být často vyvolán prostě ekonomickou krizí, ale můžeme si třeba říct, že období koronakrize bylo zase velkou příležitostí pro lidi bez domova, protože tlak veřejnosti na místní samosprávy, potažmo government bylo tak obrovský, aby maximum lidí z ulice se dostalo pod střechu. Že se prostě pronajímali hotely, hostely a lidi se dostali prostě na lůžko a pak se hledali možnosti, kam ty klienty z těch hotelů, hostelů, kde končili potom jako pronájmy za bydlet a vznikly 3 městské ubytovny pro lidi bez domova a zabydlelo se prostě další stovky jako lidí, ale pořád větší stovky až tisíce prostě na ulici jsou. A to bychom si zase mohli položit otázku, jaký možnosti má neoliberální systém v redukci pohybu občanů i nepopulárních občanů z jednotlivých regionů i chudších zemí Evropské unie, který prostě jako přicházejí a kam jinam přijdou, než prostě do center, což znamená prostě do větších měst. A v tomto ohledu bychom se museli ptát ale na ty národní úrovni, co proto dělá Ministerstvo práce sociálních věcí, aby podalo jasnou strategii a pomocnou ruku na práci s cílovou skupinou lidí bez domova pro jednotlivý kraje a kraje potažmo pro místní samosprávy, kde dneska jsme. A zároveň, jak ministerstvo vnitra je schopno se svými zákony prostě realizovat návratovou politiku občanů, který sem prostě přivezli pracovní agentury, klienti přišli, nebo tyto osoby přišly o práci a jedno, jestli to je ve Škodovce, Mladé Boleslavi nebo v Plzni a v jiných velkých závodech a montovnách, protože po určitý době stejně ty lidi přijdou do Prahy. Jo. Takže to jsou ty základní otázky, na které bychom se měli jako ptát. Děkuji. Otázka je, koho se ptát. Ale já se teď zeptám pana starosty. Možná ne všichni vědí, že zhruba před 3 lety Praha 3 vyvíjela aktivitu společně s ostatními městskými částmi právě ve snaze otevřít takové centrum, kde by byl přístup k tekoucí vodě, toalety a přístřeší. Tak jenom, jestli byste mohl zopakovat, jak tato aktivita dopadla. Byla vlastně snaha na nejenom území Prahy 3, ale na vícero městských částech vlastně vybudovat zařízení, kde by byla možnost se jaksi umít a si rekultivovat na denní bázi
A výhoda toho zařízení byla, že by vlastně bylo nízkokapacitní. Já myslím, že tam se tenkrát uvažovalo o počtu 20 nebo 25 osob, to znamená, ta velikost té zátěže, ta míra té zátěže pro to okolí, pro to území té městské části by nebyla tak zásadní. Nešlo by o stovky osob, ale vlastně o nižší desítky. A aby vlastně tohleto bylo efektivní, aby to bylo možné, tak by bylo jako žádoucí, aby do takovéhle, do převzetí té odpovědnosti se zapojilo více městských částí, protože tu míru té zátěže, tu odpovědnost nemůže prostě převzít jedna městská část, která se pak jako zahltí touhletou skupinou, která to samozřejmě nemá jednoduché, ale také sebou nese určité problémy v tom veřejném prostoru, množství stížností, často oprávněných a tak dál. A to řešení prostě musí být na městské úrovni, nebo musí vzejít vlastně z úrovně města nebo Centra sociálních služeb hlavního města Prahy. A městská část Praha 3 měla před 3 lety iniciativu, snažila se tohleto dohodnout, ale ztroskotalo to, já jsem u toho nebyl, ale mám za to, že to ztroskotalo na tom, jak byste to, pane Bečku, nazval, ten, ne regionalismus, ale rezortismus. Tak jestli jste měl na mysli tím rezortismem tohleto, tak takhle jsem pochopil to vaše povzdechnutí, že prostě ten rezortismus do toho samozřejmě vstupuje. No. Takže cílem by mělo být tu míru jaksi rozptýlit do co největšího území, aby ta zátěž pro to okolí nebyla devastující. A pokud to tedy skončilo na tom rezortismu, co můžeme udělat pro to, aby to na rezortismu neskončilo? Respektive laicky viděno se zdá, že možnosti městské části jsou velice omezené a zde by měl tedy nastoupit kraj, či v tomto případě hlavní město. Já děkuji za tady to nahrání, protože my jsme zhruba 2-3 roky zpátky objížděli s kolegy jednotlivé městské části, kde jsme tady řešili jiné téma, ne hygienická centra, ale vznik nízkokapacitních kontaktních center pro osoby závislé na nealkoholových látkách. A přesně tahle to byla argumentace jednotlivých městských částí, že a dávala to logiku, že dává smysl vzniknout těmto zařízením ve chvíli, kdy se na tom dohodne alespoň 2 nebo více městských částí, tak aby ta zátěž byla nějak rovnoměrně rozložená mezi to území hlavního města Prahy. Jenomže ono se potom ukázalo, že nikdo nechce být ten první, kdo řekne, já do toho půjdu. Vždycky tam bylo to čekání na ty ostatní a nikdo tu rukavici hozenou nakonec nezvedl. Pro jenom ilustraci kompletní ty prostory pro vznik těchto zařízení se hledají dodnes. Doufejme, že tedy v nejbližší době něco vznikne. A tohleto je vlastně úplně ten samý případ, co se týče těch hygienických center. Na jedné straně se dá lidsky rozumět tomu, že je to určité riziko, pokud se městská část sama bez podpory do takového projektu pustí. Na druhou stranu si zase říkám, a to je možná ten optimismus ve mně, že to může být potom nějaký, řekněme, signál nebo motivace pro ostatní se do toho zapojit, protože ten neřešený problém z mého pohledu je daleko horší, pokud je neřešený, než když se tedy, byť aspoň takhle částečně, najde nějaký způsob, jak mu jít naproti. Vy jste teďka zmínil, že už se něco snad chystá, tak jestli můžete být konkrétní. No to úplně ještě nemůžu být konkrétní, protože není to ještě úplně veřejné, ale ta jednání, co do vzniku kamenných provozoven nebo těch kontaktních center pro osoby závislé na nealkoholových látkách, tak je to něco, co je, tak říkajíc, na spadnutí. Ta jednání s městskými částmi probíhají velmi intenzivně a asi optimisticky mohu říct, že během příštího roku by snad mělo dojít tedy k nějaké změně. A nemáte tedy, pokud se dějí změny v této oblasti, nemáte připravená i ta
nějakou strategii pro ta hygienická centra, protože je pochopitelné, že ta městská část, která si to vezme na bedra jako první, tak za to zaplatí, protože se tam budou kumulovat, bude tam se kumulovat velké množství lidí a ostatní městské části budou říkat, no my jsme vám to říkali, že to špatně skončí a občané si budou stěžovat. Rozumím. Máme v tuto chvíli to zatím ve fázi, řekněme, nějakého brainstormingu, ale jeden z prvních vlastně jako kroků, které děláme, je, že prověřujeme využívanost hygienických center při pečovatelských službách. Jsou to pečovatelské služby, které provozují některé městské části. A tam zjišťujeme, do jaké míry by bylo možné buď to ta centra využít částečně nebo úplně právě pro tuhletu cílovou skupinu. Možná tou bariérou by mohlo být, nebo argumentem, proč tento krok nebude úspěšný, by mohlo být, že by poskytovatel služby nechtěl, aby se osoby bezdomova potkávaly právě s jejich uživateli pečovatelské služby. To je docela pravděpodobné. To je docela pravděpodobné, ale nejdříve musíme vyškrtnout tuto variantu, než přistoupíme k nějakým dalším možnostem. Tak já bych se chtěl zeptat pana ředitele městské policie. Vy jste naznačoval, že můžete dávat ty blokové pokuty nebo posílat ty osoby na záchytku na Bulovku, ovšem tam je často plno. Co by vám ulehčilo tu situaci když v nakládání tady s osobami bezdomova? Tak my se potýkáme s tím, že v případě, že řešíme ty osoby, které se zdržují na tom veřejném prostranství, my jim nemáme žádnou možnost jim nabídnout jiné místo, kam by mohli jít. To je právě problém, a tady už to taky zaznělo, myslím, od pana kolegy Strnada, že dochází k přesouvání toho problému, že my prostě z místa, na které se lidi stěžují, tak my ty lidi vykážeme nebo jim doporučíme, aby se prostě přemístili na jiné místo a nezřídka zaznívá otázka, ale kam máme jít, my prostě nikam jinam nemůžeme. Jo? Takže využíváme toho v rámci těch, jak jsem zmínil, ta zimní humanitární opatření, ale to jsou zimní měsíce od prosince do března, kdy my těm osobám nabízíme možnost teda toho azylu v těch ubytovacích zařízeních, ale takhle v sezóně v létě, na jaře prostě není ta možnost, kam by se ty lidi uchýlili a skutečně ten problém se přesouvá z místa na místo. To bude asi odpověď na to, že nám psali někteří občané, že třeba Praha 2 nemá žádný větší problém, Praha 6, Praha 7, tak proč Praha 3? Myslím si, že to je fikce. Můžeme se bavit pouze o tom, že na některých lokalitách je méně vidět to zjevné bezdomovectví na ulicích, případně v místě přespávání. Určitě není možné říct a dávat vůbec jako rovná se, jestli Praha 7, Praha 6, zrovna tyto dvě městské části, které nám budou co do počtu lidí bezdomova vycházet, si myslím obdobně, možná ještě víc, co se týká počtu lidí bezdomova. Praha 2 je poměrně dost jako specifická, protože je to malá městská část uprostřed hlavního města Prahy a lidi bezdomova se přes Prahu 2 většinou prostě přesouvají z 1 na 5, co se týká cílové skupiny lidí bezdomova. A na Praze 2 poskytujeme samozřejmě taky výkon terénní práce, kde to ohnisko máme zejména na Karlově náměstí, na náměstí Míru a na Tylovo náměstí, což jsou prostě viditelné místa, kde se bavíme taky o určitém počtu jako lidí bezdomova. A nicméně pokud potom ten jejich rádius je spíš na území Prahy 1 nebo Prahy 5, tak se prostě z toho místa jako přesunou. Ale byla by fikce si myslet, že na těch městských částech, které vy jste zmiňoval, by lidé bezdomova nebyli. Zároveň je potřeba si vždycky říct, že ta městská část musí těm lidem bezdomova něco jako přinášet, takže v případě, že jsou někde lesoparky, možnosti, kde se dotyčná osoba může víc jako skrýt a schovat, pan starosta o tom hovořil,
tak samozřejmě tam může být určitý útočiště, co se týká místa přespávání. Nicméně, i když budou veškeré parky a lesní porosty upravený, což samozřejmě jak vy to, ať to tak je, tak samozřejmě potom lidi bez domova se budou snažit dostávat do objektů, který v tuto chvíli třeba jsou zabezpečený, nebo který jsou méně zabezpečený a vlastníkem samozřejmě je osoba, který to třeba nemusí úplně jako vadit, že to místo je zabydlený těmito lidmi a pak víceméně tyto lidi dostaneme z míst, kde třeba by nám v tu danou chvíli tak ne úplně vadili, do míst, kde ten problém může jako narůstat. Stejně tak, když jsem hovořil o té represi, já tomu rozumím, o čem hovoří pan ředitel, a je to úloha městské policie, tomu naprosto rozumím, ale pak je vždycky potřeba si položit otázku v případě, že někde zrušíme místo přespávání, tak si uvědomíte ty rizika, kam se nám tyto lidé přesunou. A jestli je pro nás víc rizikový, když skupina 10, 15, 20 lidí bez domova bude okupovat park na Ohradě, anebo jestli 5 lidí bude přespávat prostě v garáži na Krejcárku nebo v lesoparku, kde samozřejmě nejsou tak úplně jako v kontaktu s občany, který tu danou lokalitou prochází. To je vždycky potřeba si jako říct, protože tito lidé se nevypaří, buď to se budou přemysťovat z místa na místo. A jediný, co třeba s ohledem na Prahu 3 můžu říct, tak samozřejmě vždycky v aktuální čas jsou někde různá ohniska, kde se lidé bez domova více vyskytují. Za rok, za dva tato ohniska nejsou a lidé jsou někde jinde. Ale pořád zůstávají na tom daném území. A říkám si, jestli je to o tom, že v jedno období je velký problém nárůst lidí bez domova na náměstí Říka z Poděbrad. Dneska tam to nevnímáme jako problém. Řešíme oblast okolí Viktorky Žižkov, nebo jsme řešili 2 roky zpátky poměrně velký jako nárůst lidí bez domova, kteří se tam jako zdržovali. A potažmo potom park na Ohradě nebo Žižkovo náměstí. Jo. Pořád se nám ty lidi jenom jako přesouvají. Neříkám, že by se jednalo o ty stejné lidi, protože ta sociální služba za klienty pořád jako chodí. A je to zase o těch možnostech, o kterých jsem hovořil z hlediska realizace poskytovatele jako sociální služby. A když jsem pokládal tu otázku, koho se ptát, když vy jste se mě ptal, tak určitě je to ptát se prostě těch lidí, kteří by měli tvořit strategie na té národní úrovni, protože bez strategie akčního plánu prostě řešení problematiky bezdomovectví na území České republiky, v celistvosti České republiky, se nejsme schopni dostat do těch jednotlivých specifik těch regionů. A stejně tak to je i s tou mezirezortní spoluprací nebo toho zdravotně sociálního pomezí. Zase prostě je to na ministerstvech, který by prostě měli vytvořit jasný plán a jasnou vizi, která potom bude propisována do krajů. A v těch krajích samozřejmě už budou schopni si v rámci komunitního plánování ty služby dělat na klíč tak, jak potřebují z hlediska své struktury, počtu a dalších jiných věcí. A netýká se to pouze cílové skupiny lidí bez domova, ale celkového plánování rozvoje sociálních služeb. Aby to prostě jako mělo být a nemůže to jít prostě opačným směrem. Aby poskytovatel sociálních služeb ve spolupráci s krajem, s magistrátem hlavního města Prahy nebo se samosprávami se snažil urputně docílit toho, aby tady se rozvíjela dostupnost sítě a ten kraj vám zároveň řekl, ale my na to nemáme finanční prostředky, protože stát nám na to finanční prostředky jako nedá. A zároveň nemám k dispozici žádný noty z ministerstva, jakým směrem jako postupovat. A to je prostě jako špatně. Takže na rovinu bychom si měli říct, jestli je to cílová skupina, která je opomíjená, jakože dlouhodobě opomíjená je. A jestli chce vláda České republiky, potažmo jednotlivý kompetentní lidi řešit represivně, nebo řešit prostě rovnováhu represe a pomáhající profese. A jestli chceme se prostě dotýkat zemí, které jsou v režimu Evropské unie, a nebo jít opačným směrem, protože jiná varianta mezi tím jako není. Já bych do toho vstoupil ještě s takovou mezi otázkou. Myslíte, že ten problém má represivní řešení?
že mnoho lidí se domnívá, no tak my je tady nechceme, vyženíte je pryč, tak musí být represe, musí být dostatečné pronásledování. No já už jsem to tady zmínil, my máme nějaké zákonné mantinely, ve kterých se musíme pohybovat. A rozhodně pouze na represi ten problém nelze stavět. Takže je potřeba nabídnout těm lidem nějakou možnost a ty lidi, aby byli ochotni prostě přijmout tu nabízenou pomoc a pak může nastoupit v uvozovkách jakási represe v případě, že ty lidi se budou dopouštět nějakého protiprávního jednání. Ale prostě bez té možnosti nabídky, kam ty lidi se mohou uchýlit, tak prostě to nejde a dochází pouze teda k přesouvání problémů z místa na místo. To tady zmíněno. Já ještě bych se vrátil k tomu, pan Strna tady řekl ohledně toho nákladové nádraží. Já si to taky moc dobře pamatuji, protože jsem už sloužím opravdu řadu let tady na Praze 3 a ty kontroly těch opuštěných vlakových souprav mám v živé paměti a skutečně tam to byly desítky osob, které se tam zdržovaly. Na druhou stranu měli nějaké zázemí a tolik nebyli vidět na tom veřejném prostranství. Takže to tady opět zase navazuji na pana Strnada, že ty lidi, když jsou někde, mají vytvořené nějaké zázemí, tak potom nemají důvod vyhledávat případně ta místa, která jsou exponovaná a podobně. Jenom doplním, my jsme vlastně v loňském roce jsme se potkali s panem Strnadem, s panem Machoněm a vy dva jste tak jako hodnotili v loni, bylo to zhruba před rokem, tu situaci na Praze 3 a shodli jste se, že oproti roku 2022 došlo k nárůstu asi 10 až 15, 20% na území Prahy 3. Tenkrát jsme to dávali do souvislosti vlastně s tou ekonomickou situací v České republice, se zvyšováním cenové hladiny, zvyšováním cen energií, krize bydlení a tak. A ono se to skutečně jako projevilo i na množství stížností. Já jsem byl jako vlastně po nějaký době, kdy chodily ty stížnosti, četl jsem diskuze na sociálních sítích, vlastně jako až tak jako úzkostlivě zaskočen, že některé ty komentáře byly, ty reakce byly vlastně hrozně nenávistné. Jo. Vlastně ono je fajn, nebo takhle, velké množství osob bez domova. Vlastně měl jsem pocit, že vzbuzuje v mnoha lidech jaksi určitou nenávist nebo vyvolává projev jaksi postěžovat si a nějakým způsobem si to s nima vyříkat. A dostávalo se to do takové jako dost iracionální roviny a ta diskuze se velmi jako polarizovala, jo? Že na jedné straně byli jako lidé, kteří vystupovali velmi razantně proti osobám bez přístřeší a na druhé straně byli ti, kteří se jich zastávali. A tam by se nám ta diskuze vlastně dostat neměla, že jo? My bychom ji měli udržet prostě v té věcné rovině, míň jako ideologický a snažit se hledat to konkrétní řešení pro ty osoby. A tím, jak nám to vlastně jako narostlo z těch, vy jste mluvil o té sinusoidě, tak vy to sledujete dlouhodobě, je to něco, co se prostě vrací. Tak zrovna v loni nám to jako narostlo a vyvolalo to v té společnosti i takovýhle jako jevy, který já jsem jako pozoroval. No a tenkrát jako my jsme před tím rokem, 3/4 rokem řešili hodně jako osob bez přístřeší, začalo vysedávat na takové té zítce tady na zastávce Lipanská. V jednu dobu jich tam člověk mohl potkat i třeba jako 10, 15, ten chodník tam je relativně úzký, je to zastávka veřejné, jako velmi frekventované místo. To skutečně vyvolávalo jako velký odpor veřejnosti. My jsme si s panem ředitelem a i tady s odborem sociálních věcí vyhodnotili, že tohle je to místo, kde jejich výskyt je skutečně nevhodný, takže jsme jako cíleně se snažili je z tohoto místa vypudit, ale bylo jasné, že jako oni nezmizí, oni nevypaří, jak vy jste o tom mluvil, jenom se prostě přesunuli na jiné místo, kde vadili o něco méně a ty stížnosti jako skutečně ustaly a to je jaksi to řešení, kterého my jsme docílili, ale je jasné, že tohle není to systémové řešení, tak jak tady o tom, myslím,
všichni svorně mluvíme, jo. Prostě tak. Já bych jenom možná připomněl, když dáme teda tady účastníkům taky slovo, takový krásný příklad z 19. století, co jsem se dočetl z Anglie, kdy sebrali v Londýně bezdomovce a žebráky a odvezli je do Austrálie v naději, takové naivní naději, že se jich zbaví a že Londýn bude tedy bez těch žebráků a bezdomovců. A oni se tam objevili do týdne úplně noví žebráci a bezdomovci, zatímco ti odvezení měli kam jít a velká část z nich se stala běžnými občany Austrálie. Jenom doplním k té represi, vy jste se ptal, jestli by to nebylo řešení. My už tu zkušenost tak trochu máme, tuším, to bylo rok 2010, 2011, to se asi ještě pamatuje, kdy tady byl návrh na vytvoření takových get na okraji Prahy, kam by se lidé bez domova sváželi, tak aby právě se nedržovali v centru města a nebudili nežádoucí pohoršení. Tady ten koncept naštěstí neměl dlouhého trvání a neprošel. A vlastně byl po všech stránkách, ať už praktických, tak i těch, řekněme, ideí humanismu vlastně špatně. V té době, kdy jsem ještě tedy nepůsobil na kraji, ale působil jsem v sociálních službách, tak i řada uživatelů zimních humanitárních opatření v té době tak si třeba stěžovala na to, že je někteří policisté třeba vyváží za Prahu právě z toho důvodu, aby se vlastně jako těch lidí zbavili nebo vyšoupli ven a také se ukázalo, že to není funkční model, čili ta represe v tomto směru už my s tím zkušenost máme, že není funkční. Tak já teď předám slovo účastníkům, se nám hlásí. Dobrý večer, Zdeněk Jan. Já bych měl dotaz dva, jeden na pana Strnada. A v těch veřejných diskuzích, o kterých mluvil pan starosta, velmi dřív nebo později vždycky tam padne, je to jejich volba, oni si to zvolili, nechtějí pomoct. Vy se s tím musíte setkat strašně často. Jaký jsou ty data, jestli máte nějaký data, vlastně jaký je ten podíl skutečně, kdy to je volba životního stylu a ten člověk nechce pomoct. To by byla první otázka. A druhá na pana Machoně, jestli máte nějaké statistiky o kriminalitě těchto lidí, jestli vlastně v rámci statistik kriminality rozlišujete, zda se jedná o člověka bez přístřeší nebo ne, protože my se bavíme o tom, že jasně, jsou v tom veřejném prostoru, způsobuje to nějaké problémy, ale způsobují ti to lidé nějakou zvýšenou kriminální činnost? Děkuji. Tak odpovědět na to, že je to jejich volba, je fakt hrozně jako složitý. Jo. Já se nechci jako vymlouvat, ale je to o tom, že vy toho člověka kontaktujete už v nějakém stavu. Jo. My se bavíme o sociálních službách prevence, což je prostě jako hezký slovo. Ale vlastně já už kontaktuju v rámci terénní práce, nebo i když přijde k nám jako do služeb, člověka, který už fakticky v tom bezdomovství jako je. Já, abych mohl hovořit o službě prevence, tak bych měl docházet do bytu, kde tomu člověku nebo tomu nájemníkovi nebo podnájemníkovi hrozí vystěhování z toho bytu nebo ztráta toho bydlení. Pak bych si dokázal jako říct o tom, že je to služba jako prevence, to jen tak jako na okraj, ale prostě je to tak, jak to je, ale my se skutečně už bavíme o lidech, kteří v tom bezdomovectví jako jsou. Zároveň, co jsem jako neřekl, je poměrně dost velkým jako paradoxem, že lidi bezdomova na sebe jako navazují jako další místní bydlící jako lidi. Nevím, z jakého to je důvodu, jestli je to z důvodu jako osamocení u některých občanů toho místa, kde se zrovna lidi bezdomova jako zdržují, respektive kde vysedávají jako na těch lavičkách, nebo jestli je to z důvodu toho, že se na ně naváže někdo, kdo rád jako pochlastává a nechce chlastat jako doma v bytě, tak prostě vysedává s tou partičkou lidí bezdomova jako tam, takže ono potom jako na první pohled to vypadá, že se bavíme o zahlcení toho veřejného prostoru jako větší skupinou lidí bezdomova. A já, když se to tam, nebo kolegové v rámci terénního programu, když se to snaží rozklíčovat, jak zjistí, že je to třeba půl na půl místně bydlící, a pak zároveň se snažíte jako rozklíčovat, co tam jako je, jestli za flašku vína ho nechá u sebe jako vykoupat a co tam je vlastně jako za ten výměnej jako obchod. Jo. A na tu vaši otázku, ta volba, já si myslím, že to je špatně postavená otázka. Jo. Já jsem prostě hrozně záviděl jako kolegům v Norsku, který mi prostě jako říkali,
ale jak ty vlastně můžeš dělat jako sociální práci, jako terénní pracovník, když ty chodíš za člověkem, který nemá uspokojený jako základní životní potřeby a nebydlí, jo. Co ty mu vlastně jako nabízíš, jo. Ty jsi pořád ještě jako sociální pracovník. A já jsem tak jako koukal jako blázen a říkal jsem si, ale my prostě takhle tu práci jako děláme, protože musím vycházet z té sociální politiky státu, která tady je jako k dispozici, jo. A říkám, a co děláte vy? A mu říká, hele, do 48 hodin toho člověka musí zabydlet. A jedno, jestli ho zabydlíš v hotelu, v hostelu nebo prostě v kvartíru, ale toho člověka musí zabydlet. A teprve potom tam přicházíš jako sociální pracovník a zajišťuješ prostě ty specifika, které prostě s tím člověkem jako jsou jako spojený, ať už to je závislost, nebo to, že je línej, ale že nepracuje, to vlastně nikoho nezajímá, protože to je paradox prostě jako české veřejnosti, že si bude stěžovat na to, že se mu pod barákem prostě válí člověk bezdomová nebo prostě nějaký lenoch netáhlo nebo cokoliv jiného. Často to podněcují prostě jednotlivý jako politické strany nebo politici, kteří na sebe chtějí jako poukázat a říkat o tom, jak se tady prostě zneužívá sociální pomoc. A můžu říct ze zkušenosti, že sociální benefity lidi bezdomova zase tak často jako nečerpají, jo. Když se budeme bavit o těch lidech, kteří jsou přímo na ulici, tak oni doplatek na bydlení ani příspěvek na bydlení nedostanou, protože to nemají a nemají provázet jako na co, jo, na lavičku to jako nedostanou, jo. A příspěvek na živobytí, jestli se bavíme o částce přes 3 000 nebo kolem 4 000, tak nevím, jestli je to tak jako likvidační pro sociální politiky jako státu, jo. A spíš jsem tlačil tu myšlenku, která se prostě v západních zemích jako drží. Hele, my se bavíme o 5, 7, 8% jako populace, která může být nějakým způsobem jako nedostatečně dobře jako nastavená. Ale je nás tady více než 90% té populace, která je schopná se o ty lidi jako postarat a my nekoukáme doleva doprava, jo. A když mi v Oslu říkal, že v Oslu má asi 50 lidí, kteří jsou jako na ulici a neměli pojmenovaný ani jako lidi bez domova, ale spíš lidi jako s duální poruchou, tak se ptal, jako, co je ten důvod. Jo. Říkal, to je ten důvod, že ty lidi jako nechtějí. Takže já bych se bavil asi o podobné jako skupině, jestli my tady se bavíme o 5 000 lidí bez domova. A to ještě já jako nejsem zastánce jako statistik, kde není skutečně, nejsem schopen jako identifikovat jako na základě skutečně jako fyzické osoby. Jo. Takže se bavíme o počtech toho sčítání, jako zase jako odhad, který může být něco víc a něco míň. Co se týká jako zjedného bezdomovectví, tak bych se bavil o podobné skupině jako lidí a vlastně si myslím, že to není ani zásadní, jestli bychom se bavili o 10%. A když by se nám podařilo těch 90% jako nějaký způsobem zabydlet a stáhnout z ulice, jo, tak potom vznikne přesně ten prostor pro ten terénní program, který nebude za těma lidma chodit s tím, hele, už bys se měl jít jako vykoupat. A sorry, já tě nemůžu dneska doprovodit do denního centra, protože nemáme kapacitu. A musíš prostě počkat den nebo dva, než se budeš schopen jako vykoupat, jo. Tak tam si myslím, že by to byl velký rozdíl. No. Já k tomu vašemu dotazu ohledně té statistiky, tak žádné separátní statistiky o určité skupině osob nevedeme. Je to prostě hromadná statistika, ať už těch přestupků, případně osob omezených na osobní svobodě. Ještě bych tady s dovolením minutku bych navázal na pana Strnada ohledně těch osob, které se zdržují na těch místech. Skutečně dochází k tomu, a my to máme také vypozorováno a víme o tom, že k těm osobám bez přístřeší chodí i místní, i rezidenti, ať už je to případně na Škrupově náměstí, nebo i tady ve zmiňovaném parku Olšanská Jana Želivského, tak ty místní obyvatelé těm bezdomovcům nabíjí mobilní telefony, nosí jim jídlo, horký čaj, pravidelně se tam ty osoby s nima setkávají a baví se. A není to o tom, že by to bylo jenom nějaký krátkodobý jakoby setkání, ale třeba si tam s nima sedí a diskutují třeba celý dopoledne. Jo, takže to není výjimková. Skutečně potom to může vést k tomu, že pro člověka, který jede kolem a řekne si, hele, tady sedí 20 bezdomovců, ale ono ve skutečnosti tam těch bezdomovců může být třeba polovina a zbytek je partička dalších kamarádů, kteří někde bydlí, mají svoje domovy a chodí za svými kamarády. Takže s těmi případy se setkáváme velice často.
Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, na mě to tady působí tak trošku jako, že to bezdomovectví je nějaký fenomén, který by se snad měl oslavovat. Vy, promiňte, že to tak řeknu, ale na mě to působí jako, že se jim snažíte poskytovat a poskytujete téměř nadstandardní služby. A mě tam zaujalo v té prezentaci jedno slovo. Zaměstnání. Kolik lidí vám přišlo říct, sežeňte mi práci, já chci pracovat. A k tomu válení se někde u domů. Podívejte se, jak to vypadá někde třeba u těch domů, které mají u těch vchodových dveří výklenky. My jsme tam měli nejenom namočeno, ale i naděláno. A kdo si myslíte, že to po nich chce uklízet? A k panu Machoňovi znám teda paní jednu, která tam denně vysedává v tom parčíku mezi nima, ale to je trošku jiná kapitola. Tak když poprosila bezdomovce, aby jí nastěhovali něco vyhozeného do bytu, tak ten byt se nedal otevřít, jak byl zanesený bordelem z ulice. Tam chodí, vybírá popelnice a co kde se bere, to donese domů. Potřebuje, nepotřebuje, nezajímá. A co neunese, tak o to poprosí ty bezdomovce a oni už ani ty dveře nemohli otevřít. Jo. Tam je to opravdu takový. A za to, že je tam občas aspoň skrotíte, někdy jsem to i viděla, i péčérku, nejenom vás, tak za to teda děkujeme, protože to si myslím, že když teda přeberou alkohol, tak si myslím, že to je potřeba. A asi tam je ještě štěstí. Nevím, nerozumím tomu, nejsem tam mezi nima, ale že tam snad nejedou v drogách, nebo aspoň ne ve velkým. Že teda tam, když, tak přeberou ten alkohol, který tam kradou v té večerce. Jedněma dveřma jdou tam si to vemou a těma druhejma vyjdou na ulici, ale to už je věc toho Vietnamce, že jim to trpí. Takže na vás bych měla otázku, kolik lidí vám přišlo říct, sežeňte mi práci. Děkuju. Já vám odpovím tak, že máme projekty zaměstnávání, podporovaného zaměstnávání lidí bez domova s některýma městskýma částma. V těchto projektech se nám vystřídá 150 až 200 lidí za rok, pokud bych měl být konkrétní na ty čísla. To je podporované zaměstnávání, kde já vám jsem schopen sdělit, že se jedná o lidi bez domova, který projdou těmito projekty. Krátkodobě nebo dlouhodobě. Potom se budeme bavit o lidech, kteří brigádně vykonávají pracovní činnost určitou, aby si zajistili finanční prostředky. A řeknu vám, proč. Je to z důvodu toho, že řada těch lidí a pro mě jako pro sociálního pracovníka je úplně jedno, jestli si to ten člověk způsobil sám, svojí nevědomostí, to, že podcenil nějaké věci a td., protože já musím pracovat s tou aktuální situací, která je. Tak v případě, že ten člověk je předlužený, tak vám nikdy už do standardního zaměstnání nenastoupí. Nikdy nenastoupí. Protože v režimu exekucí a nezabavitelných částek se jedná o tak nízké částky, že nebude motivován k tomu, aby chodil do stabilního zaměstnání. Takže buď to využívá režim prostě brigád, kde si finanční prostředky vydělá legální činnosti, anebo pracuje bez smlouvy. A tam já už nejsem schopen vám prostě jako říct, protože jako sociální pracovník bych to neměl tolerovat, ale prostě ten systém takhle nastavený je. Kolik těch lidí se takhle jako nechá zaměstnat. Jinak, jestli ta prezentace na vás působila, takže bych chtěl někoho obhajovat a oslavovat, tak to tak rozhodně není. Já se snažím popisovat aktuální stav věci a v případě, že systém je nastavený tak, že je tady volný pohyb občanů, volný pohyb zboží, služeb, tak musíme předpokládat, že není povinnost dané obce a policie České republiky ani strážníci městské policie nemají v ruce žádnou legislativní úpravu, aby toho člověka z toho daného místa nebo z té dané obce nějakým způsobem postrkem, vy jste hovořil o 19. století, tak to asi bylo taky tak, možná ve 20. prostě z té obce dostala jako pryč. A teď vlastně se pokládá otázka poskytovateli sociální služby, která pracuje s cílovou skupinou lidí bez domova, co s tím budete dělat. Jo? Jak zabezpečíte to, abych já neměl nakáleno před barákem, co uděláte pro to, aby lidi bez domova šli pracovat, co uděláte pro to, aby lidi bez domova prostě byli v takovém stavu. A já jsem se vám snažil prostě zodpovědět tu otázku, jaká je realita a jaké jsou možnosti poskytovatele sociální služby a kde nás tlačí pota. A ty otázky, na které vy jste se ptala, tak mám za to, že by se měly řešit prostě spíš jako na národní úrovni, která by měla dát jasnou strategii, jasný cíl,
případně legislativní úpravy, pokud se společnost dohodne, že by tak ty legislativní úpravy měly být a nebyly v rozporu prostě se standardy prostě Evropské unie, tak ať tak si jako jsou a my to budeme tolerovat, protože sociální pracovník vždycky pracuje s těma normama společnosti, který v ten daný čas prostě platí. Jakou můžou mít motivaci, když vy jim dáte oblečení, vy jim dáte jídlo, vy jim zajistíte sprchy, vy jim aspoň v těch azylových domech nebo na nějakých těch ubytovnách zajistíte bydlení, ale jako žádná motivace tam opravdu není, aby oni žili normálním životem. Nebo ty handicapovaní, proč oni teda nemůžou mít nějaký, já nevím, příspěvek na péči a platit si z toho někde třeba i nějaký zařízení, teď jako takových je, co vidím třeba, že skutečně je to člověk bez nohy. Chodí v oberlích. Je to starý člověk. Tak teď si myslím, že by si třeba i zasloužil v nějakém zařízení pro seniory, když je handicapovaný. Nevím, jako na mě to teda tak působí, že dostanou všechno pod nos. Neříkám, že tyhle handicapovaní jsou zrovna na té ulici možná šťastní nebo rádi, ale tam se fláká spousta mladých lidí, kteří nikdy vůbec nepracovali a pracovat ani nebudou. Proč by pracovali, když vlastně nemají žádnou motivaci? No a to je přesně ten pohled, o kterém já jsem hovořil. Jestli nás trápí to, že bude tady 5, 6, 7, 8% společnosti, o který se zbytek společnosti postará, a budeme řešit možnosti dostupných služeb a další podpory a pomoci, nebo se společnost rozhodne, že větší část nebude poskytovat tu podporu a my těmto lidem nebudeme chtít pomáhat, tak musíme očekávat a pracovat s těmi riziky, který to přinese. Protože já, když mu nedám najíst a on nebude motivován, tak si to prostě ukradne. Když ho neoblíknu, tak si to ukradne. Takže my ten problém přeneseme potom do výkonu trestu odnětí svobody, ať už v krátkodobých nebo delším období. A ty finanční náklady budou ještě vyšší, než v tuto chvíli je ta paštika s chlebem, kterou já mu přinesu. To je potřeba si jako říct, jak to jako je. A sociální pracovník nevychovává. Já pracuji s lidma, kteří prostě už jsou v určitém věku a mají za sebou nějakou historii. V západních zemích jsou sociální pedagogové, kteří samozřejmě do toho vstupují jako dřív, ale to bychom se skutečně museli bavit o prevenci bezdomovectví, ne o poskytování služeb lidem, kteří už v tom bezdomovectví jako jsou. To asi jako moje odpověď na to vidění světa. A jestli se společnost rozhodne na tom, že by se měly utahovat šrouby a jít víc s tou represí a víc prostě nucenosti a zásluhovosti, kterou prostě český občan sobě ještě snad z dob Rakouska a Uherska prostě v genech jako má, tak ano, ale nemůžeme si na jednu stranu hrát na to, že tady platí zákony, které jsou stejné v Evropské unie, na západ od nás, ale ty služby my prostě neposkytujeme, nebo je poskytujeme v nižší kvalitě nebo v nižším rozsahu, než tady jako jsou. A říkat si, že řešíme bezdomovectví, to prostě pravda jako není. A v případě, že ho řešíme, tak ho řešíme pouze okrajově. A to, co my lidem jako nabízíme, tak za mě, nezlobte se na mě, tak prostě není ani standard, jo. Jestliže na sprchu ten člověk v našem nízkopravém centru musí čekat 2 hodiny, a po 2 hodinách se dostane do nízkopravového denního centra a možná na něj zrovna vyjde jako studená voda, tak v roce 2024 je pro mě jako tragédie, fakt jako tragédie na hlavní město České republiky. Jo. A vychovávat nebo cokoliv jiného jako dělat, si myslím, že se dá, ale dá se to dělat za metody, ať už cukru biče nebo prostě dalších jiných metod. A rozhodně ne jako o tom, že my si řekneme, že teď jsme se jako rozhodli jít touto cestou, kterou si vyzkoušíme. Rok, 2 ji budeme nějakým způsobem analyzovat, pak zjistíme, že to nikam jako nevedlo, což jsou přesně ty sinusoidy, o kterých já jsem hovořil. Já si dovolím té odpovědi, byť se nebyl konkrétně tázán, jenom říct, že to, co je poskytováno v rámci sociálních služeb nízkoprahových osobám bez domova, dalším lidem, kteří jsou sociálně vyloučení, tak to není žádný jako podpora lenosti a podobně, ale je to jenom podpora udržení si nějaké důstojné úrovně života, která stále z mého pohledu, ať už jako člověka nebo jako zaměstnance hlavně města Prahy, je stále nedostačující.
Je to o tom, že ti lidé chodí oblékaní přesně proto, aby nechodili nazí nebo aby nekradli. A podobně to s poskytnutím stravy a poskytnutím noclehu. Čili ten cíl, a to je bohužel to zamrznutí, o kterém tady mluvil i Aleš Strnad, spočívá v tom, že v těch 90. letech my jsme si řekli, že prostě tyhle ty lidi, kteří se tady najednou jako kdyby objevili ze dne na den, tak zaslouží nějakou podporu, aby se nedostali ještě hůř. Jenomže my jsme od té doby neudělali ten krok B, aby jsme ten systém nějakým způsobem revidovali. Vlastně ta otázka důstojnosti je jako zajímavá a vlastně podle mě velmi jako souvisí s tím, co vy jste zmiňovala, a to je to kálení. To se skutečně děje, veřejnosti to jako velmi vadí. Já sám jsem toho byl jednou jako naživo svědkem tady na Havlíčkově náměstí. Taky mě to jako šokovalo, ale situace, kdy jako kdokoliv z nás je připraven se jako veřejně vykálet jako v parku za bílýho dne, tak skutečně souvisí s tou ztrátou té důstojnosti. To znamená udržení té důstojnosti na nějaké rovině. Podle mě je jako důležité proto, aby ti lidé se nechovali tímhletím způsobem. Jo. A teď ještě k tomu kálení. My jako městská část provozujeme několik veřejných toalet na Žižkově náměstí, na cyklostezce, já teď nevyjmenuji. Zároveň spolupracujeme s jednou neziskovou organizací, která se snaží kontaktovat podniky, různá restaurační zařízení, bary, kterým tolik nevadí, nebo jsou připraveni jednou za čas prostě tam jaksi umožnit vstup bezdomovci, aby využil tu toaletu, protože oni někde tu potřebu udělat musí, že jo? Když jim prostě všichni zavřou dveře, aby si došli na záchod, tak oni jako nepřestanou vylučovat, jo? Takže my se snažíme jít i touhletou cestou, že vlastně jako snažíme se rozšiřovat tu nabídku, není to jednoduché, ale i to si myslím, že jako způsobuje to, že toho znečištěného veřejného prostoru je méně. Ono to samozřejmě není vidět. Ono je vždycky vidět to, když prostě někde se exkrementy objevějí a na to pak jsme jako hákliví a právem nám to vadí. Já to vůbec jako neobhajuju, ale jako pokud nechceme, aby tenhle ten jev, aby k němu docházelo, tak musíme nabídnout nějaké řešení. Jo. A to je třeba ta síť toalet, kde prostě jim tohle to bude umožněno. A o tom si myslím, no, je to, a vy máte pravdu, a je to jako boj, je to i edukace, že jim jako vysvětlujeme, dáváme jim mapky, říkáme, a proč jako nejdete 150 metrů dál. Tady máte toaletu, je zdarma, můžete si tam prostě umýt ruce a tak. A já jsem těch hovorů vykonal několik a zjistil jsem, že třeba oni o tom ani nevědí, no, tak, ale nevím, jestli tam šli příště. Tak já teď se nám zvedl les rukou, ale zároveň nás nesmírně tlačí čas. Tak dáme ještě teda poslední 3 otázky. Pavel Chabr. Já bych se rád zeptal, vy jste zmínili, že vám nejdou na ruku státní instituce jako do sociálních věcí a parlament. A co jste zkusili, aby vám byli nápomocní a jaké jste měli s tím zkušenosti? Hovořil jsem o tom, že Ministerstvo práce sociálních věcí by mělo tvořit jako nějakou strategii, nějaký akční plán, prostě nějaký noty, který by pro tuto cílovou skupinu nebo pro nějakou vizi na určitý období měla být zpracována. V minulosti jsme dělali to, že jsme se účastnili pracovní skupiny, které na Ministerstvu práce sociálních věcí byly pořádány, snažili jsme se tam naše myšlenky prosadit. Tyto pracovní skupiny byly zrušeny bez náhrady. Dokument byl zakomponován do strategie pro sociální začleňování, kam se vám samozřejmě i oblast bezdomovectví může dostat, ale myslím si, že tato oblast je natolik specifická a široká, že by si zasloužila samostatný dokument a ne to tlačit do strategie sociálního začleňování. To je věc jedna.
Druhá věc, organizace Naděje, která má celostátní působnost, tak s dalšími poskytovateli sociálních služeb nebo s těma většíma poskytovatelema sociálních služeb se snaží nějakým způsobem lobovat jednotlivý věci na úrovni ať už poslanecký, tak samozřejmě ministerský. Co se nám podařilo nebo nepodařilo, tak je ten současný stav, o kterým já jsem hovořil prostě tady v té své prezentaci, která je jako reálná. Možná se podaří někdy něco jako změnit, ale jsou to prostě jako dílčí kroky, který běžný občan ani nezaznamená. A poskytovatel sociálních služeb z toho má akorát tak jako frustraci, že prostě jako zjišťuje, že se to pořád jako nedaří jako dostat jako téma, skutečně jako téma, který by zasloužilo svou pozornost. A ať už to bude téma v pozitivním světle nebo v negativním, já se nebráním jakýkoliv diskusi i na to téma, proč kdo znečišťuje veřejné prostranství, proč nám na ulici tady přespávají desítky, stovky lidí. Já vůbec nemám problém o tom jako diskutovat, ale rád bych, aby se prostě hledali ta řešení, ale ta řešení prostě nepřichází z úrovni kraje ani místní samosprávy a vůbec ne ze strany prostě poskytovatelů sociálních služeb. Na to já jsem chtěl jako upozornit, protože tady tyhle ty věci na komunální politice moc dlouho jako nefungujou a v případě, že fungujou, tak nemáte jistotu toho stabilního financování a nemáte jistotu v tom, že to volební období 4letý je tak krátký, že prostě než se něco jako zrealizuje, než se něco jako otevře, tak samozřejmě už může přijít úplně k obratu o 180 stupňů a jsme zase tam, kde jsme byli, nebo možná ještě o krok jako zpátky. A to je přesně to, co potom jako ty jednotlivý vize a jednotlivý kroky totálně jako podkopává. A já jsem hovořil o nějakém strategickém plánu a vizi, která by byla skutečně jako schválená, po kterou by si někdo podepsal a řekl, bez ohledu na to, jestli my tady budeme sedět, tak prostě během 4, 5, 6, 8 let se tady tohle všechno zrealizuje a máme na to navázaný takový a takový jako finanční prostředky a to je náš směr, kterým my chceme prostě jít a to nikdo neudělá. Jo, to je to, o čem já jsem jako hovořil. Čili pokud bychom přesměrovávali občany, kteří se stěžují od starostů, tak byste je poslal teda na Ministerstvo práce a sociální věcí? Nebo bych je poslal za jejich senátory a poslanci, kteří by se za ten volební obvod kandidovali, mají jejich slovo a byli by schopni poslanecký sněmovně senátu nějakým způsobem iniciovat legislativní úpravy a změny. Krásným příkladem tadyhle z toho je, pardon, jsem takhle využil, zákon o sociálním bydlení, který se tady řeší 20 let a nikdo neměl odvahu do toho prostě jít. A když někdo odvahu měl, tak to prostě ztroskotalo. Takže ze zákona o sociálním bydlení se najednou stal návrh zákona o dostupném bydlení, aby to tak nedráždilo voliče a občany České republiky. A dneska se bavíme o zákoně, který se jmenuje podpora v bydlení. Jo, to je jenom jako úzus toho, a nebudu se bavit jako o tom obsahu, co se jako daří a co se nedaří, ale tady se bavíme o 20 letech. Jo. A vůbec se nebavíme jenom o cílové skupině lidí bez domova, ale o nemajetných seniorech, matkách, samoživitelkách a dalších prostě okruhu potřebných osob. Jo. Doplním za hlavní město Prahu, co děláme pro to, aby se ta situace změnila. Krom té absence strategie nebo nějakého rámce akčního plánu a podobně na té národní úrovni, tak je samozřejmě problém financování. To už tady tak trošku Aleš to naznačil. A právě v této oblasti se snaží Praha komunikovat s představiteli Ministerstva práce a sociálních věcí a Ministerstva financí tak, aby se narovnala, řekněme, taková historická nespravedlnost ve financování jednotlivých krajů z hlediska sociálních služeb, čili je to nějaký krok a je to v tuto chvíli, není to poprvé, kdy Praha toto jednání iniciovala, ale myslím si, že v současné chvíli je nepopiratelné, že prostě Praha je z hlediska ostatních krajů prostě zatížena jako mnohonásobně více a dlouhodobě ten systém udržitelný není, protože Praha vlastně se jako kraj podílí zhruba 1/2 na financování sociálních služeb, tedy na tom rozpočtu na sociální služby pro představu se jedná více než 4 miliardy korun ročně. Čili tohle to je jeden krok, bohužel trvat na tom, anebo vůbec vytvářet strategie, které nejsou kryté finančně, se ukazuje jako nefunkční. Praha například má ve vztahu k bezdomovectví
strategický materiál, který vlastně je to koncepce nebo strategie ukončování bezdomovectví ve zkratce, a který byl schválen radou a zastupitelstvem, nicméně nejsou k tomu navázány žádné finanční zdroje, čili vlastně byť máme materiál, tak jej nemůžeme reálně provádět, protože na to nemáme zdroje. To je to, co se snažíme teďka změnit. Tak já poprosím o teda 2 poslední otázky, krátké, pokud možno, a krátké. Dobrý den, Ester Pasotová, jsem z té jedné organizace, kterou zmínil pan starosta, místní. Díky všem za podnětnou diskuzi nebo panel. Já mám otázku na pana Machoně. K tomu veřejnému prostoru ještě. Jsem moc ráda, že ten váš přístup je takový, že to nechcete řešit jenom tím restriktivním vlastně jako přístupem, a chtěla jsem se zeptat, jestli nějakým způsobem v rámci vašich kapacit a možností spolupracujete právě třeba se sociálními službami v téhle oblasti. My se pravidelně setkáváme v rámci pracovních skupin s panem starostou a s kolegy ze sociálního odboru, takže si tam vyměňujeme ty zkušenosti, ty poznatky a přináší se potom dál, takže já předpokládám, že ty připomínky, které my uplatníme, tak kolegové ze sociálního odboru potom se obrací na vás, takže vlastně zprostředkovaně přes sociální odbor potom na vás. Já to doplním, náš sociální odbor vlastně organizuje, já nevím, 4krát do roka, je to taková pracovní skupina pro rizikové jevy ve veřejném prostoru, takhle podivně se to jmenuje, ale reálně se tam sejde zástupce městské policie, policie České republiky, já, zástupci sociálního odboru, je tam pracovnice Naděje, Dropinu a dalších těch organizací, kteří se pohybují v terénu a vlastně společně se snažíme identifikovat problémová místa. Každý ze své perspektivy sdělujeme ty poznatky a například na Škroupově náměstí jsme narazili, tady policie vlastně říkala, že už neví, jak vyřešit ten problém, jeden konkrétní, který jsme tam řešili. Naděje říkala, no to je fajn, my tu osobu známe, my jsme s ní dřív měli nějaký kontakty, tak my to zkusíme jakoby po svým, nerepresivně. A vlastně takhle u jednoho stolu se snažíme synergicky pomocí svých různých jako přístupů najít řešení pro ty konkrétní situace, pro to konkrétní místo. Jo. Ne vždy se nám to daří, ale tady ta koordinace na úrovni městské části probíhá a je jako velmi, velmi důležitá a smysluplná. Tak já poprosím poslední dotaz. Dobrý den, jsem Filip Stome a my tady jako rodina vlastníme na Žižkově skoro 6 hektarů zelených, veřejně přístupných prostor, parků a podobně. Takže s touhletou problematikou vlastně, protože se o ty parky staráme a děláme tam údržbu, úklid a tak přicházíme poměrně denně do styku. My vlastně jsme začali to řešit hlavně u základní školy Jeseniova v tom parku, ty bezdomovce, kde jsme začali právě úplně jsme nevěděli, jak na to, tak jsme začali ve spolupráci, moc za to děkuju, protože jsme otravovali městskou policii několikrát denně ve spolupráci tady s panem ředitelem Machoněm a odtamtud jsme vlastně ty lidi dostávali pryč, respektive městská policie právě proto, že je to v tom pásmu, kde se nesmí pít alkohol u školy. A vlastně velice brzo jsme zjistili, že přesně jim nemůžeme jenom říct, jako běžte pryč, ale musíme jim nabídnout kam, takže jsme jim říkali, můžete jít třeba naproti do toho parku, kde ovšem zase jako je trošku problém, že ty lidi docela generují odpad. Jo. Pravda je, že teda v létě, což se teď blíží, se často kromě nějakých těch petek od vína se tam třeba kolem těch laviček najdou i jako flašky od Chardonnay a plechovky od Plzně, tak to si myslím, že není úplně jenom od nich, i když je třeba odpadkový koš 2 metry daleko. Ale chtěl jsem říct, že potom jsme s nima začali spolupracovat právě na tom úklidu a domluvili jsme se s nima,
co kdyby to jako uklízeli, teď oni to tam uklízejí už několik let, dostávají za to nějaký jako peníz a dělají nějaký, sekají tam třeba trávu někde, jako takovýhle drobný jako práce tam dělají. A vlastně jsme se dostali do stavu, kdy s nima nějakým způsobem spolupracujeme. A oni vlastně, teď na ně vlastně jakoby máme páku, jo, když bych to chtěl říct trošku ošklivě, protože je to jako něco za něco. Oni mají nějaký jako zisk, mají z toho nějaký profit, ale my po nich zároveň jako můžeme něco chtít a oni zároveň si ta partička to tam jako hlídá a myslím si, že tam jako je docela klid už jako nějaký ten rok. Chtěl jsem se zeptat, jestli třeba jako městská část má takovouhle možnost nějakým způsobem jít touhletou cestou, nějak s nima jako víc spolupracovat takhle s těma lidma a zároveň oni totiž už tam začínají působit trošku jako že si ty noví, řekněme, příchozí, tak si jako ohlídají, jo. A ví, že my jsme jako vlastníci, takže my tam fungujeme tak trošku jako hlídači parku, tak to je jako druhý dotaz, jestli taková nějaká funkce hlídačů těch parků, aby prostě ty lidi věděli, že přesně je ten jeden člověk, který to tam má na starosti všechno, tak a chodí tam jako často, ale může jim trošku jako něco dát, ale i něco sebrat, tak jestli takováhle funkce jako by třeba nebyla řešení, anebo jestli třeba někde ve světě něco takového podobného je. Děkuji. Já odpovím, když tak o doplnění té odpovědi požádám tady pana Berana z vedoucího sociálního odboru. Já jsem přesvědčen, že my spolupracujeme s neziskovou organizací, přes níž vlastně dochází k tady té údržbě veřejného prostoru. Můžete mě doplnit? Já teď si tím nejsem jistý, ale... My využíváme institut veřejně prospěšných prací, obecně prospěšných prací, že vlastně práce jedna jsou to pro osoby, které mají nějakou kriminální zkušenost a je to jakoby trest. Druhá skupina jsou lidé, kteří jsou dlouhodobě nezaměstnaní a vlastně úřad práce poskytuje organizaci, se kterou spolupracujeme. Je to organizace Buči prostředky na zaměstnávání těch lidí. Často jsou to lidé, kteří jsou nějakým způsobem buď osobami bez přístřeší, nebo jsou ohroženi bezdomovectvím. A takže tohle, co tady funguje, máme tam běžně tak 5 až 10 osob. Tuhle tu vazbu pak na ten prostor, o kterém jste hovořil, vy, to je samozřejmě vždycky otázka nějaké institucionalizace, využívání toho prostoru a pak těch opatření, které se na to navazují, což může být v případě městské části třeba složitější z hlediska toho nalezení těch prostorů. A tady byla řeč o tom, vlastně o těch opatřeních, které městská část před 3 lety chystala. Tam jedna z těch věcí byla obdobného charakteru, kdy jsme uvažovali o prostoru na Krejcárku, kde by to vzniklo a bylo to vázáno třeba i na práci, ale bohužel to skončilo na té nedohodě s těmi dalšími městskými částmi. Nicméně je to nějaký systém, který je možné vytvářet, ale je tam mnoho takových různých procesních, legislativních problémů, které bychom museli překonat. Vy jste jako soukromý vlastník prostě v trošku jiné pozici než ta municipalita, která prostě vykonává určitou veřejnou službu a má nějaký typ odpovědnosti. Tak já děkuji všem, kdo se dneska zúčastnili, především panelistům Janu Matěji Bejčkovi, Aleši Strnadovi, dále Dušanu Machoňovi, Michalu Vronskému a samozřejmě všem, kteří dnes dorazili. Trošku jsme to časově přetáhli, ale děkujeme.